videa lidi, já vás vítám zase u nového videa. Dneska tady mám takového menšího hosta, pozdrav. Ale škoda je, my tady hrajeme kampaň, takže on se k nám nemůže přijet, ale to přece nevadí. Tady vidíme nějakou úplně hořlivou školu, to nevadí taky. A jdem na to. Uvidíme. A tady to video se nebudu říkat, ale možná už to uděláme. Proč jsi bral ten notebook? Jo, tak jen tak možná uděláme ten hodinový, že jo, teda půlhodinový. Tak jdem na to, jdem na to. A tady můj kámoš tady v tíře už je docela borec. A jen tak hrajem Pixel Gun a on už má skoro všechno otevřený. Víš, co bylo? Kdyby se nám to nezvětšilo podle toho, že máme to. Jaký máme level. To bylo Já mám to teďka pro diamant, ale nevím, jestli mu to nějak jako půjde. Že já vím, že jsou v kampaních, tak jo, aha. Ty nemáš double jump, protože pak by, to musíš tam vyskočit. Tak jdeme to dohrát. A já jsem... No to tady děláš. Ale ty se ho budeš brát tam? Jo. Aha. Takže jsem... Čekaj. Pozor, že ty... Já se teď se musím něco jenom udělat. Zase jdem pokračovat, tady už jdu na boku. Náš tučňák je všechny zabil. To je boss normálně, to je bossy. To je bosses. Dva coiny. Tak já bych tady to chtěl dělat na sérii. Když dáme na tady té sérii 2 lajky, tak budu pokračovat. Tak 3 no. No teď 4 no. A trochu se to seká. Jako na tom počítači doslova. Ale si to nebudeš využívat, že jo? Prostě... YouTube. Jdem. Hej, ty hustý doslova. A možná budu natáčet i na PlayStation. Vím, že budu natáčet, dostal novej. Ano, co jsem dostal úplně něco bylo úplně nejlepšího. Dostal jsem novou kameru. Vůbec si nepamatuji, jestli to je, ale grafiku má stejnou nějak jako GoPro. Typni skilly. Kdybyste si říkali, proč to mám takhle, to je kvůli tomu, že to hraju na mobilu, takže to mám docela malý a ne nějak úplně, ale v mobilu to hraju. Boss? No, ještě není boss. Ale... Já to mám jak těch sluchavky. Ne, ten je slabý, co? Ten druhý boss je už trochu silnější, abych se jenom trochu přidal. Já vím, kde je diamant. No, jsem to dal. Já vím ve všech kolech, skoro ve všech. Ty budeš koukat na videa? Ne. Andruže, já myslím, že budeš se mnou hrát. No. Jdem, no. Kde budeme teď konci, myslím, že budeme to, co to tam má, vole. Co to tam má,
Když budu natáčet, možná budu na PlayStation 4 natáčet streamy. To uvidíme. Možná budu natáčet streamy třeba z Far Cry Primal, Far Cry 4, možná z GTA 5. Vojto, chtěl bys si někdy zahrát GTA 5? Já ji budu mít na PlayStation 4. Na rozkám. Jsme tady nějakým zpětovaným extrémně městečku. Chtěl jsem říct, že budu hodně vydávat videa, protože mám powerbanku, takže můžu úplně non-stop vydávat videa. A to se hodí. Kolik tam jak svin. Můj Pengu ještě žije, to je hlavní. Můj Pengu. My big you. Pen big you. Granát. Alakbar. Já bych se mohl pak položit turetu. Jsem dostal. Jsem ji dostal. Když jsi říkal, že je to blbost, jsem to dostal. No, jako... Mě zabili v 3. levelu. A možná i kvůli, já tam normálně na pohodu položím turetu, že jo. Prostě na pohodu do městečka přímo tam, kde se bude nejvíc bojovat, položím turetu. Prostě nebudu se s tím srát. Ne, já jsem nechtěl, tak jsem nechtěl. Můžou mít zničit, skoro ne. Můžou. Skoro, že jo. Jo, to... Já tady budu čekat. Počkej, to je ten most? Ne, to je to město. Tam mám taky diamant, ale ho nešpatný. Tak už zemři, nebo můj Pingu tě zabije. Pengu tě zabije spíš. Pen. Ne, pen. No clickbait. Jaký clickbait? Já toho bose naženu do té turetě, kterou nemám. Já jich mám nekonečno. No. Takže mám. Co ti takhle načítá? Takže takže už můžu používat navždy teda. No. Bez omezení. No. No jako by prostě... Jak to myslím, tam je prostě nový update. A když tam, víš jak se prostě musel získávat granáty? Tak ty nemusíš získávat, ale akurát, že když použiješ třeba ten granát, když ho hodíš. Je tady něco za 45 korun. Nevím, ale... Tak no, myslím, že ne. Užijeme 8 minut. Mám slabou baterku. Já si asi vezmu ten. Powerbanku, přesně tak. Nebudu říkat o čeho. Já nevím. Půjdeme na to. Tak už to dám powerbanku, už je tam. Powerbanka už je tam, teda doufám, já už powerbanka už nevím. Tady na hlavní to položím, to byl určitě vynikající nápad. Kdyby to měl být vynikající nápad. Kámo, tady to tak rychle ubíhá. Akorát, že jí nemůžu mít navždy na tom jednom místě. Že se nám to rychle, já vlastně nic nebudu muset dělat a jenom budu mít takové, které ti nikdy nedojdou. Nož se nám vybila. Tureta je vybita. Turret is off. Já už nemám zásobník. It's fucking hot. Počkej, já jsem se dlouho nekoukal na Matíku. Na ty jejich rakovinky.
Už jich musím zabít jenom 4. A pak si myslím, že ještě bossa. Do hlavy umřou hnedka. Když jim dám šotu do hlavy. Tady nejsou. Tak pojďme všichni si radostí. On má motorovku. A víš co? Ty máš motorovku a já budu mít turet. To je možná i trochu silnější, že jo? Tak, zabili jsme bossa, jdeme do dalšího kola. Tady to video bude minimálně 20 minutový, to mi dávám fakt minimálně 20 minutový. Na hodně dlouho. Budu pak muset, až budu vás spát, mohl bych si dát nabít powerbanku. Já můžu jít pak na Skype. Mám taky. Já taky. Ale vlastně tam tomu počítači. Víš, co bylo na Facebooku? Už někdo řekl, že jsi krásná. Ne, budeš první. Ne, nebudu. Chápeš? A nebo to. Teď čísel si mě. Už někdo řekl, že jsi krásná. Ne, budeš první. Ne, nebudu. Kurva. Coin, já ti dám coin. iCoins. Já si je seberu sám, Dio. Ano, to si jistě seberu sám. Už jde. Jde neúplně kde jinde, kam jde. Asi, když se mi tady to na první pokus nepovede, to se mi nepovede, tak si asi budem dát online, ne? Tady se svým No a pinky. místo bude střímat, že to bylo A co budeš dělat? Co jdeš dělat? A co si bude načítat dlouho, jako teda? Jako, myslím, že jsme dělali Co? Mě zase tady dlouho ne. Manuel achievement. Pan strážník, cípněte. A fakt vím, že ten jde. Ne, ale chci to získat sám. Já si myslím, že to nedáš. To je těžké. Tak aspoň mi napověď jde přibližně. Počkej, jdi tam. A jdi na tohle auto nahoru. A tam to máš. Jsem. Nahoru na to auto. Nemáš na B. Mě by zajímalo, jak třeba může tučňák zabít toho. Bose. To je taky docela divný. Ode boss, teď mu bude trochu těžší, že jo? Jo. Turety. Tuletin. Počkej. A jo, tohle je těžký. Turet. No, dneska po tobě hodí asi. A máš to prohrát. Říkal jsi něco? Ne, jako když to po tobě hodí. Ne, mi to hodilo, jsem mrtvý. Ale toho jsem byl ještě hodně blbej, tak mě nějak taky druhý. Tak jdeme. Kolik? Kolika ty máš level? Druhý. Nevím. Už mám dát číst čas. 13 minut. A až budeme hrát na to ty streamy, tak nebojte, určitě bude úplně nejlepší rozlišení. Budete mít dobrou Wi-Fi, bude mega dobrý rozlišení, protože my máme extrémně dobrou telku, že jo? Na telku to spadnu do vody. Topí se. Kam jde? To by mě zajímalo, co to je nějaký. No. Jdem. Ej se na tebe. Kurva. Znaš Ace? Tady ta zbraň. Tak já uteču z věznice, já nemám rád věznici. Já nemám rád fízny, já nemám rád nic věznice. Nechte mi od tučňáka na pokoji, to je moje mistrovské dílo. Zabít něco.
trápit nic. Jsem naporu použím turet. Ale taky naporu půjdu někam do prdele. Nebudete mi zničit ten turet, kurva. Nebudete, vám říkám. Pičo. Já to budu rád střílit. Jsem, on je tady celou dobu, jsem se ho vůbec nevšiml, co ale debil. Kde se po celou dobu schovávají? Mě to nějak trochu portlo. A tu jsem. Koník. Koník do zás. Může jako normálně, hej, zničit kameru, to by bylo trochu přehnané, co? Tady si jdeme udělat nějaký pakování. Kdo, ty? Já se teďka nestraním. To co je, to je jako z Painted Tower normálně. Já mu nemůžu brát normálně. Já mu nemůžu brát tomu bossovi. Já mu nic neberu. Jsem ho pěkně vykosil nožem, kurva. Yes, takže ještě 2 minuty a půl a bude 20, takže už pak budu moct mít právo to ukončit. Co už asi možná udělám. A jdem dále, zkusíme tady toto, jestli se nám nepovede, tak už nevím. Rozbitý vrtulník, no tak to je teda Top Secret, lol. A tady nějaká ta. Nějaká další, jestli tady to bude vojenská základna, tak už kurva nevím. Tak jako fakt asi kurva nevím. Tak jem, to je dobrý, jem jde. Když to musím dát, jo. Spadni to. Ne, prosím. O, tady je Slenderman. Hello, Slender. Slabý Slenderman tu je. A pak ten boss Slenderman je hodně těžký. Já to na první pokus. Boss Slenderman, tam některý se ale je silný jako svině. Já už to mám celý dohrát. Tu kampaň. Jako na celý dohrát, už jsem měl 30. Tu kampaň mám celý dohrát. To jsem se stál. To by jsem jinak neměl tu pistoli. To pak dostaneš. No, když to dohraješ úplně celou kampaň, ty všechny světem i levelem. Děkuji kámo. What? Mě zatím neubrali ani srdíčko. A dal jsem jich 8. Si myslím. Když tak mi se omlouvám za chyby. Já tady zatím nic nemůžu co dělat. Moje vyndat. Takže už můžu vydat. Powerbanku, on tady není, tak teď čekám chodit sem a zpátky. Teď jsem zase asi mohli další naspadnout.
nejsou doslova. Já vím, kde jsou, Okay. Jo, oni jsou v tom lese. Já jsem myslel, že jsou v tom kempu. Jako bývají tam taky nějaký, ale nejsou. Vyměň si tu zbraň. Karma. Karma, kurva. Karma je ho, co mě nahráli, co si nahráli. Ne, to svítí úplně extrémně červeně, nevím. A co to tady za mnou jde? Tady za mnou šla nějaká pizza. A mnou normálně šla nějaká pizza. Šla někdy po... Šla po tobě někdy o pizza? Okay. To krásný pocit, když po tobě jde o pizza. Jako po mně. Banány. Počkej, jsem volil tuhle mapu. Možná si ji nevolil, ale volili ji ostatní. Ne, já jsem ji volil, protože jsem mášku z X, teda I, tvrdý I, mášku. A prostě jsem ji nevolil, zkusím tři, no tak. Jo, tyhle to. Já počkej, já jsem ji fakt volil. Ahoj. Já jsem tady ní. Já jsem v jeskyni. Yes, dal jsem ho. Já si budu fajtit v jeskyni. Jo, tam je dia. Jo, mám ho. To není jak jeskyně, ale... Jdu. O, kámo, ty se moc nemáš, čau. Já? Já, ne, to jsem to Já se bojím bosu. Mami. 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 Au. Já už nebudu zlobit. Já už budu hodnej Slendermane. Já už budu fakt hodnej. Byl těžký. No, jak ho zabil, ale s jejím životem. Moje vzácná dvouhlavňovka, moje vyslíbená. Moje vyslíbená dvouhlaveň. A budeš bojovat proti drakovi? Už to můžu klidně ukončit, už je 22%, teda už je 23 za 23%. za 1, 2, 3, teď. Ne, Tak. nepadej tam. Mám nějaký quest hotový? Náhodou. Get ready. OK. Tak už bych to asi taky mohl hezky ukončit, že jo? Takže nás tady toho docela dost čeká. Děláme tady to a pak už jdeme na školu. Je škola těžká. Jo. Proti komu tam budeme bojovat? Nevím, proti taky. Asi na první pokus. Ne, nedal, tak aspoň na třetí. What? To jsme nemůžu jako první. Tak no. Tak to už asi uděláme tak, že abych tady to video už taky mohl ukončit. Ne. Tak no tak asi už. Takže, že už to ukončíme, tak asi Čau. čau. Shit down. Ja.